páni dámové, dneska si jdeme zahrát naší hru, prostě, kterou jsem si já vytvořil. Tak já jdu do Robloxu. OK, už tam to je. A tady můžete si všimnout, že Olga má tady, jak má tu červenou hlavu, takový jiný skin. Vyrobil jsem si to přes počítač a jak si můžete všimnout, mám nový skin, prostě říkám tomu tady Roblox virus. Počkejte. No, jsme tady. Tak. Je to tady tahleta hra. Jmenuje se to Nightmares Glitch. Tady je jsi strašidelní kanceláři a máš tam hackery, který tě zabijou. Je to pravda? Tady prostě tady je prostě Glitch Nightmares. Abyste si to zahráli, tak dejte mi odběr a napište mi chci please pozvánku na Roblox a dejte tam odpovědět a napište tam jméno a váš skin, jo. A pak to přijměte. Tak asi tak jdeme a nebudu tady zdržovat a jdeme. Tak jsme tady. Počkat. On tu hraje Olda. Oldo, odpoj to, natáčím video. Ale já jsem si to chtěl zahrávat. Tak asi budeme natáčet s Oldou. Divně mám tu pisovku. Já tohle po nás půjde. To si co udělal? A co? Hej, ty jsi mě střelil. Tak proč jsem byl mrtvej? Tady už někdo, on už tady ho zastřelil, tohle po nás půjde. A pak budeme dělat secrety. Oldo, pojď sem. Hele. Bum. To je boss fight, jo? Takže krátký video dneska bude. Kdyby tady nebyl Olda, tak by to bylo ono, ale dneska asi s ním budu zase natáčet. Náš úkol je vysvobodit panáčka. No. Tohle po nás půjde, hacker. A tohle jsem poslal všechno já. Yes. No. Pracuji na Nightmares 2 a bude tady brzy prostě secret ending a pak vám to ukážu. Jo, a tady ta místnost je plný lagu, ale je tady secret věc. Že máme další lékárničku.
To není tak jedno. Mhm. Yes! Odo, ne! Ne! Nechoď tam! Chtěl jsem ukázat divákům. Je to prostě takový 3minutový video, ale vyplatí se fuj. A takhle zachráníme panáčka. Jsme tady. A je to do end. Doufám, že se vám video líbilo. A zatím čau.